Michalova doprava. Tak, to dám sem. Ahoj, holky a kluci. Dopravní značky, které nás chrání, jsou umístěné v kruhu s červeným okrajem, jako mají tyhle. A já jsem do nich namaloval človíčky, ale musíme počkat, až uschnou. No ano, protože venku hodně pršelo. Zase vtipkuješ? Kde pak? Já jsem je před chvílí přeci nasprejoval. Můžu se podívat, Michale. Je, ahoj, děti. Jo, tak tady je. Jo, tuhle značku neznám. No ani nemůžeš, ta není pro auta. Ta je totiž pro chodce, jako jsem já, jako jste vy. A co říká? Zákaz vstupu chodcům. Za tuhle tu značku nikdo nesmí jít. Já ji tady nechám, aby uschla. A co by se stalo, kdybychom ten zákaz porušili? Třeba se všechno změní. Kdyby šli i přes zákaz dál, tak by to mohlo být jako ve strašidelném zámku. Něco by mohlo přistát na hlavě, spadnout na nohu, někam se propadnout a nebo o něco zakopnout. Ale když budete dodržovat dopravní předpisy a rady od rodičů nebo Michala, tak se vám nic podobného stát nemůže. Kdo sem dal ty značky? Asi ty! Protože já do tvé dílny nechodím, chci říct, nejezdím. Je, Michale, pojeď se projet. Já si ještě hrát nemohu. Já musím dokreslit obrázky do těch značek, o které jsem zakopl. Ach jo, a já vlastně ani nevím, jestli ten obrázek mám malovat. Tady na tu stranu, na tu, anebo na tu. To je přeci úplně jedno. Ať je postavíš, jak je postavíš, jsou pořád stejné. Hoho. Myslíš? No máš pravdu. Tak hurá do práce. Hotovo. Dopravní značka, která nemá obrázek, musí vždycky na sloupku viset tady tou špičkou dolů. Co jsi tam tedy, Michale, sprejoval, když ne trojúhelníkové značky, o které si zakopl? Vzpomněl jsem si totiž na to, že jsem jednou sundaval tuhletu značku, protože neplatila, a přitom jsem vyřešil nelehkou dopravní situaci. Byl jsem nahoře na žebříku a všiml jsem si kluka s kyblíkem plným kříd, jak bezradně stál na druhé straně chodníku, protože chtěl přejít ulici, ale nešlo to. Auta stála v obou směrech a proplétat se mezi nimi na druhou stranu by bylo nebezpečné. Jak mu ale pomoci? Namaloval jsem na modrou tabulku bílou křídou, protože na bílé by to nebylo vidět, človíčka, jak jde po schodech dolů. Kluk to hned pochopil a za chvíli byl na druhé straně. Od té doby tahle tabulka, která už je dopravní značkou, říká, tady je podchod pro chodce, kterým se dá po schodišti odejít ulice. A já za to dostal svůj další diplom. Co to děláš, Michale? Jezdím sem a tam, nevidíš? Na kole? No na kole, mám přeci řídítka. No, ale já musím stát. Ano, správně, ty musíš stát, protože tady máš dopravní značku. Dej přednost v jízdě a to platí pro tebe, pro motorky i pro nás cyklisty. Takže mohu jet, až když se rozhlédnu a počkám, až všechna auta, motorky a cyklisté přejedou. To je právě teď. A jedeme. Pozor, Michale, před námi jsou značky, které si před chvíli nastříkal. Zatáčka vpravo, zatáčka vlevo, dej přednost v jízdě, dvojitá zatáčka.
správně. A pamatujte si, vidíme-li nadchod nebo podchod, vždycky přecházíme jím, nikoliv přes silnici. A kde je dopravní značka dej přednost v jízdě, tak vždycky zastavíme i my cyklisté, ať přejedou auta i motorky, pak můžeme jet. Hurá! Mějte se hezky a opatrujte se!